Stop!
tak vypadal ľudí před 5 rokama. Express, express, poštovní vagón, stavíme to. Tady nějaká mapa, kde až budeš mě tu sklerózu, abys věděl podle brožury mapy, kam se vrátit domů. Přes Ražůvky. Přes brožuře. Přes okraje. Přes hranice. Přes hranice. Potom tady jsou jedny takové fajnové usadle. To víš, že ti už ten krevní oběh bude špatně fungovat, chlapče, po té 60. Hlavně na noci to bude. Další to bude, když se na to máš nohy z teplé. Nejdou, Pavel, nejdou, jste jedný. To jsme zvedli, jste jedný. Luči, cítíš to, jo? Víme, že ty tvoje klumpy jsou už dávno v prdeli. Pak je tady firma Colafit, která ti naplní potřebné, co potřebuješ. A kdyby to nepomohla?
Ludí, teď to zkus, tady magazín. Ani se Thank you.